Takže čus lidi, vítám vás u vánočního dílu. Tentokrát to není ani ta vánoční díl, ale je to pozvánka na vánoční díl 2016. První díl to je 2016 jako, myslím tím, jako první pozvání na 24. Je to pozvání, protože vlastně budeme natáčet celou dobu. A říkám celou dobu. Tak to tím myslím tak, že prostě budeme začít celou dobu, ale tím to myslím takhle, že prostě budeme dělat vánoční věci a mám takovej nápad, že bychom mohli udělat jednu věc tady z tohohle, co by se vám mohla líbit. Tady tuto. Ozdobit celý server vánočně. A ještě tohle udělám, tedy jak jsem vám slíbil, přivez se za Santu, stroma si nebudeme dělat, dokončíme dneska farmu, pokud se to podaří, ale to neslibuju úplně, protože jak ty vidím, tak zase se jdeme krát trochu seka, a je to takhle hrozné, takže doby měl vážně zájem a doby tam chtěl přijít, tak přijďte, protože bude se to vysílat o 10 hodin, jo, pátek, pardon, ještě se omlouvám. Pátek bude tak vánoční díl, je to díl, ty nevím kolika, ten, to byl 20. díl včera, teda předevčírem ještě. 21. Dneska, víte co, dneska uděláme vánoční díl ještě jeden, ale nevím, jestli to stihneme, až 5 má být vánoční díl, toto je jenom upomínka, jo. Takže si neberte tak, že máte přijít hned na tohle. Takže a mělo by to vysílat se živě, uvidí se, jestli to bude moci. Jak vidíte, tady máme tu stromu, teda máme tu farmu. Trochu se vám, máme tady lagy menší. Nevadí, možná se vám to načtet. No. Jo, máme tady už jako prostě tu farmu malou. Jak vidíte, máme tady melon první. Dneska to tady dokončíme vánočním dílem dalším, uvidíme, jak nám to bude stíhat. A hlavně uvidíme, jak se nám bude sekat Minecraft, jestli nebude se nám sekat, tak uděláme další díl. Pokud se nám bude sekat, tak neuděláme nic zase. No a doufím, a teď to je dobrá grafika, se mi začal líbit. Ale i krásný výhled na dopad, nevím, či tam je, ale to takový spíš potůček. Takže doby mě vážně zájem a chtěl by přijít, tak přijďte, protože je to hlavně pro vás. Diváky, já vám teď řeknu přesný čas, napíšu vám to ještě do videjka náhodou, pro případ, je to 24. a 23. což je pátek, jo, pátek, a sobotu, pátek a sobotu se natáčí živě, přijďte se koukat, protože už to bude všechno připravené, budeme moci natáčet živě, a prostě si to tady užijem, tu vánoční atmosféru, možná bude sněžit, možná nebude sněžit, OK, nebude vadit, ale prostě si přijeste cukroví 24. Zítra máme poslední den školy, bude zase díl vánoční, to vám slibuju, to jsem vám zapomněl vlastně říci. Takže 24. 22. a 22. 23. 24. tyto 4 dny budou vycházet Minecrafty. Teď a pak až po šedrém dnu by mohl vyjít ještě, ale to nevím, jestli bude stíhat, protože já vlastně to 23. nevím, jestli budu stíhat úplně tu sobotu, protože to bude příprava, bude se zdobit stromek, bude se ta dělat všechno prostě ve studiu tady taky, potřebujeme dát strom, dáme do skladu strom, jak jsem vám sliboval, prostě uvidíme, co všechno stihneme. No a já se s vámi loučím a doufám, že přijete 24. Kde mi se koukat. Petr, jak jsem si říkal Petra, ten taky bude natáčet, tady budou dárky, něco si možná, nevím, jestli si něco rozdáme, uvidíme. A budu rád, když dáte odběr, nebo se dáte nějaký komentář pěkný. A jak jsem říkal, teda od těch 17.00, co máme za chvilku už, budeme natáčet Minecraft znovu, pak budeme natáčet i simíky, takže není problém, když přijdete vážně, přijďte, budu rád, když přijete a já se s váma loučím. Doufám, že jste si užili tohle kratší, pardon, video, ale je, jak říkám já, je to jenom upomínka, není to video. Takže já se s váma loučím.
Uvidíme se asi za chvilku, skoro ani ne za chvilku. Takže zatím čau a zatím čus a přijďte 5, 15, teda 17.00. Takže zatím čau.